byl na vrcholu své kariéry. Ale přišlo zranění kotníku. A bylo po sezóně. Kellen nepomáhal a Chladan to mohl vzdát. To on ale neudělal. Držel na sobě posilovně. Křepoval, dokud mu neupadly nohy. Nezanevřel ani na práci s balónem. Zlepšoval svou odrazovou sílu. Dával si ty nejvyšší cíle a zdolával ty největší překážky. Bytost, výdrž a síla se stala jeho předností. A poté mu trenér řekl. Prošel si s peklem. Horším než ten nejhorší sen. Ale na konci budeš stát nejvýš.